vás moc zdravím u novýho vlogu a tenhle vlog bude můj solo trip, který začíná teda dneska v pondělí. Já zrovna budu vyrážet na hlavní nádraží, odkud vyrážím vlakem do Hamburku. Sednu tady v Praze a za 7 hodin budu v Hamburku, takže to přímý spoj, což je super, že nemusím nikde přestupovat. No a já samozřejmě už teď nestíhám, takže si jdu zavolat taxíka a vyrážím teda na vlak. No a jdeme na to teda. Jsem zvědavá, co nám tenhle výlet přinese a samozřejmě vás všude vezmu s sebou nebo aspoň tam, kam to bude možný. Tak jdeme na to. A jinak tohle je můj odjezdový outfit. Mám tyhle Nike šaty. Na to své cestování jsem si pořídila tenhle ten batoh, taková ta značka. Já to neumím vyslovit, ale určitě všichni znáte tady slovo s tou liškou, protože ty batohy jsou úplně nejlepší. Všechno se do nich vejde. Mám takhle biker shorts, mám Nike, takhle tenisky. Tady mám už připravený kufr. No a jak říkám, tak já už jsem si kupovala jízdenky předem, takže jdu přímým spojem do toho Hamburku, to je teda moje první zastávka. Jaká bude další, to se dozvíte v průběhu našeho výletu. No a hrozně se na to těším a jsem zároveň dost zvědavá. Teď jsem teda stihla dát si svoje overnight oats k snídani. Beru si sebou samozřejmě nějakou svačinu, mám nějaký aktiňácký tyčinky sebou, chci si ještě na nádraží něco koupit, no a jdeme na to. Teda tyčinku, za chvilku budu pracovat a 7 hodin je přede mnou. Tak já už se vám hlásím z Hamburku, těch 7 hodin ve vlaku takhle uteklo, protože jsem pracovala v podstatě skoro celou dobu, chvíli jsem spala, ani jsem si nic nepouštěla, protože na to nebyl vůbec čas a už jsem teda tady. Teď jsem se už dostala na hotel, ubytovala jsem se schválně zase kousek od vlakového nádraží, takže jsem šla asi 10 minut pěšky a jsem tady v Ibis Hamburg City hotelu. Už jsem se tady i ubytovala, byly hrozně milý na recepci, je to tady celý takový čistý, hezký a jenom co jsem tak jako procházela Hamburgem, tak si zatím myslím, že se mi tady bude hodně líbit. No a já vám ukážu pokoj a mám hrozný už hlad a potřebuju kafe, takže hned se převleču, protože tady je docela zima. A vyrazím do města, půjdu si někam pro kafe, dám si něco k jídlu a půjdu tady už po nějakých jako památkách. A na zítra mám už koupenou, prosím vás, loď, mám koupený výlet lodí, ale o to vám řeknu už tak až večer. Teď se teda tady podíváme společně na ten pokoj, který není zase tak velký, takže to bude docela rychlý. A vyrazíme ven. Takže, dobrý den, tady takhle vejdu. Tady mám televizku, okýnko, židličku, ježiš, tady jste měli tady nějaká takhle skříňka, jakože. Tady mám takhle postel pro jednoho, no to se bude spinkat na takový velký postely. A tady už mám koupelnu, která je takhle úplně jednoduchá. Já ty Ibis hotel mám hrozně ráda, my jsme v něm třeba bývali v Bratislavě s mamkou, co si pamatuju. A to jsou prostě takový jednoduchý, ale zároveň čistý, levný hotely, nebo levný, prostě nejsou zase tak úplně drahý. No, takže tak a můžu si teda dát i snídaně, tak uvidíme, jestli si dám zítra, nebo pozítří, jak budu stíhat, protože zítra je ten výlet lodí, takže možná, že si dám spíš něco tak jako za chodu. No, a takhle to tady teda vypadá, takže já se jdu přivlízu si malinko vybalit. A vyrazím. It's hard to see, but never, never, ever, ever seem to be over. I saw her, so I'm happy I got freed. Lucky, lucky, lucky me. Takže vážení, pojďme se dát trošku i té reality. Tady právě začalo úplně šíleně pršet, takže jsem tady schovaná. A jenom jsem vám chtěla říct, že jsem tady prošla už velkou část podle mě toho Hamburgu. Viděla jsem tu Filharmonii,
Viděla jsem tady kostely, ty tady mířím k radnici, jenom už mě slyšíte. A prošla jsem si tady celý to, tu promenádu kolem těch kanálů. A musím teda říct, že je to tady fakt nádherný. Jsou tady takový jako kanály a průzory úplně trošku jak někde v Amsterdamu, v Benátkách. Ale je to takový tady všechno hrozně jako obrovský, obrovský budovy. A je to prostě úplně takový jako neskutečný. Do toho jsou tady nádherný takový malý domečky, které jsou vlazený takový do anglického můdu mi přijde. Prostě je to tady úplně takový jako zajímavý a strašně se mi líbí tady byty u té promenády, u té vody, tam jsou fakt nádherný byty, úplně si říkám, že to bych chtěla mít balkónek. Fakt je to tady nádherný, s tím jsem fakt nadšená. A už jsem tady prošla teda velkou část, jak jsem říkala. No a teď tady teda počkám, až přestane pršet a vydám se směrem ještě chcít k radnici, ještě na jeden tady most takovou vyhlídkou. No a pak večer, jestli nebude pršet, tak si chci koupit pokéčko, mám na to hroznou chuť. A chci se projít tady zase se sednout na tu promenádu, protože tady prý v noci je osvětlená úplně nejhezčí. Takže to je můj dnešní plán, no a já jdu teda doufat, že trošku ustane, ale zatím to moc nevypadá. I'm walking down the street on clouds instead of the concrete. I'm dancing through. Everything's about to come my way. Nothing can ruin my day. No matter what anyone does or say, I smile at fools. No, I don't care 'cause I am on my way. Up and I won't stop. I won't slow down. Steady on my feet, I'm gonna rise. Up, no, I won't stop. It is my time. Mě tady asi zase blbě uslyšíte, ale doufám, že to bude v pohodě. Já jsem konečně sehnala pokéčko, v tom prvním tak tam bylo hrozně dlouhá čekací doba, takže to jsem vzdala, ale šla jsem do jedno z nejlíp hodnocených tady poké míst v Hamburku, jmenuje se to Tiki Poke Bowl. Bylo tam strašně milý, je to hrozně hezká restaurace, takže určitě doporučuji, jestli tady budete někdy, tak zajděte pro pokéčko tam, ještě teda doufám, že bude dobrý. No a já jsem tady prošla zase zbytek toho města, už přestalo pršet, zase nádherně svítilo sluníčko chvíli a já tady teďkon jsem zase na té promenádě tady u vody a jdu si tady sednout na lavičku a jdu si tady udělat pohodičku a sníst si to pokéčko a potom už půjdu na pokoj, protože už je docela pozdě, když se to nezdá, ono se tady stmívá fakt pozdě, ale už je skoro 9 hodin večer. Takže točím můj dnešní den, já vám ještě ukážu to svoje pokéčko a přihlásím se vám zase zítra. Takže a je to tohleto Tiki Poke Bowl. Já jsem si dala tuna bowl, mám tam základ rejži a slečna mi doporučila, myslím si, že říká chorizo omáčku. Takže mám k tomu i tady hůlečky, jdu se to tady romanticky sníst u vody. Tak krásné, dobré další ráno. Já tady zrovna vyrážím z hotelu směr Meeting Point, protože mám zaplacený ten výlet tou lodí, tak jsem na to hrozně zvědavá a samozřejmě nestíhám. Je to totiž dál, než jsem si myslela, tady jedu podle navigace. Takže já si teď tady cestou koupím do ruky aspoň kafe a nějakou rychlou snídani a jedeme teda dneska na výlet lodí a je tady úplně krásně sluníčko, tak mám radost a já jdu tady podle té navigace, jinak tam fakt nikdy asi nedojdu. Tak kafe jsem prosím vás ještě nesehnala, ale chtěla bych jeden poznatek. Hodně se tu jezdí na kole, což je mi sympatický, strašně se mi to líbí, ale musíte si dávat jako docela dost velký pozor, aby vás něco nesejmulo. A hodně se tu ještě teda nosí roušky, z čehož jsem byla docela dost překvapená, že ne, samozřejmě všichni, já nevím, jak to tady, já jsem ani neskoumala upřímně, než jsem se měla, jako jestli se tady nosí nebo ne, já jich teda sebou radši mám, ale nevzala jsem si ji na sebe, ale některý lidi to tady občas ještě nosí, takže je takový jenom zase trošku jako návrat zpět do reality, že člověk úplně zapomněl, že nějaký covid byl a tady na to trošku zase tady se na to trošku zase vzpomněl. Takže tak, no ale jinak dneska je úplně nádherně. Tady jdu zase podél tady na té promenádě. Je to úplně boží. Jo, a kdybyste se mě prosím vás ptali, na jaký ten výlet lodí jedu, tak kupovala jsem to na Get Your Guide a je to Hamburg, Port of Hamburg Cruise Tour a stálo to asi nějakých 790 korun, myslím, a je to na 2 hodiny plavba a bylo to tam jako nejlíp hodnocený, takže doufám, že to bude dobrý. A kdyby nebylo, tak vám to pak řeknu, ale bereme to, že je to dobře hodnocený, že to bude hezký. We run away, so let us up.
afraid. Just break the chains of your feet. We can look down, 'cause that is how we lose. Get yourself out. It's time to break the rules. We make our way. So what we say to memories. Hey, even if I lose my ground, I won't let it hold me down. Já jsem tady zrovna v parku a chtěla bych vám tady sesumírovat dnešní den, protože jsem vám ho ukázala v takových jako záběrech, ale vždycky bych vám tady ke konci dne chtěla říct teda, co jsem všechno viděla, co jsem prožila. Dokud jsem toho ještě plná, protože už se teď budu vydávat jenom na nákupy a už asi nebudu sem dávat žádný záběry. Ale chtěla bych vám tady říct ty zážitky, protože jsem toho úplně jako plná. Dnešní den jsem začala tím, že jsem teda šla na tu plavbu tou lodí, která trvala 2 hodiny. Bylo to strašně skvělý, fakt vidíte ten Hamburg zase z úplně jiného pohledu, strašně moc to doporučuji, určitě až tady budete, tak musíte jet lodí. Tam jsem se seznámila s nějakýma Američanama, kteří seděli naproti mě, tak jsme se tam i chvíli povídali, bylo to hrozně příjemný. No a potom jsem prošla tady, jmenuje se to Labský tunel, Alter Elb tunel, myslím, že se to jmenuje, a je to tunel, který je vlastně 24 metrů pod povrchem, je z roku 1911 a vlastně vy jim projdete na druhou stranu, je dlouhý asi, já nevím, 450 metrů a vy jim projdete na druhou stranu a máte tam nádherný výhled na celý Hamburg, takže to taky strašně moc doporučuji. Máte tam Hamburg úplně jak na dlani, bylo to fakt boží. Takže tam jsem si tak jako chvíli poseděla. No a potom jsem se vydala do úplně nejlepších čtvrtí, které tady vůbec jsou, takže to bych vám chtěla strašně moc doporučit. Teda jestli máte stejný vkus jako já. A to je čtvrť St. Pauli a potom čtvrť, já teď nevím, jestli to říkám dobře, tak je to čtvrť Sternschanze a je to taková prostě něco jako berlínský Kreuzberg nebo Soho, taková prostě umělecká čtvrť, jsou tam strašně zajímaví lidi, butiky, kavárny, restaurace, prostě je to tam takové jako mladiství a strašně se mi tam líbilo, fakt jsem se tam procházela, všude byly nějaký grafity a bylo to tam prostě úplně nádherný, takový fakt jako umělecký a to St. Pauli to samý. A teď jsem tady v parku, který se jmenuje Planten und Blumen a já vám říkám, že já jsem udělala už hodně hezkých parků, jo, ale tohle je naprosto neuvěřitelný. Lidi tady sedí na židličkách, mají zmrzlinu, užívají si, je tady nádherná japonská část, je tady pak růžová zahrada, kde to úplně nádherně vonilo, bylo to plný růží, prostě úplně jako ten park je neuvěřitelně nádherný, jakože ty kytky tady, jezírka. Já vám fakt říkám, viděla jsem krásný parky, ale tohle je opravdu úplně jiný level, já jsem z toho úplně nadšená. A teď tady právě sedím, byla jsem se koupit tady něco k jídlu, tak jsem se tady dělala takový jako piknik, pohodičku. No a teď se budu vydávat zase směrem do centra, chci si právě podívat do nějakých obchodů, chci si něco nakoupit. I jsem se tady vlastně v té umělecké čtvrti stavovala v různých sekáčích, měla tam strašně moc second handů, takže pokud hledáte oblast se sekáčema, tak určitě tahle bude nejlepší. No a já se teď vlastně už vydám fakt do toho centra, který už jsem vám v podstatě ukazovala předtím. Chci si tam právě koupit nějaký věci v nějakých obchodech, které u nás úplně nemáme, takže chtěla bych do Monky, chtěla bych do Urban Outfitters, tak uvidím, kam se všude dostanu, protože tady zavírají všude v 8, takže abych to stihla, tak už musím vyrazit za chvíli. A když něco koupím, tak vám to samozřejmě ukážu, ale jenom jsem tady teda chtěla říct ten update k tomu, co jsem teda dneska prožila. A fakt musím říct, že Hamburg je neuvěřitelně obrovský a nacházím tady prostě, dneska jsem tady našla takový místa, že jsem z toho úplně prostě nadšená, takže toť tady update k dnešnímu dni. No a já se vám ozvu buď to zítra, anebo ještě dneska, pokud něco pokoupíme, tak uvidím. Tak já jsem samozřejmě nakoupila, takže ještě vám ukážu v rychlosti, co jsem pořídila. Fakt to vezmeme rychle. V Monky jsem koupila mamce takovýhle zelený pruhovaný tričko, protože má ráda pruhy a zelená jí sluší, takže bych jí chtěla dovést taky něco na sebe, aby byla hezká. Potom jsem tam sobě koupila takovýhle dlouhý zavazovací kostkovaný šaty, takže jsou strašně roztomilý. Potom jsem byla v Uniqlo,
A tam jsem, já jsem scháněla takový jenom jako obyčejný bílej vršek s takovýma jako nabíranějšíma rukávama, což jsem tam přesně sehnala. A ještě jsem tam sehnala úplně obyčejnou takovou černou košili, kterou už jsem si minule ve Švédsku kupovala v bílý barvě a je hrozně příjemná, tak jsem si ji tam koupila teď v černý. No, potom jsem byla v Abercrombie a Fitch a tam jsem pořídila takovýhle nádherný, takový kratší šatičky, zase opět s velkýma rukávama. No a šla jsem do Zary, když jsem nechtěla, protože tu máme i u nás, ale neodolala jsem, měli tam ve slevě tyhle růžový šaty, takovýhle dlouhý na ramínka, strašně se mi líbily. A potom tam měli ve slevě ještě takovýhle barevný svetřík. Vůbec jsem se to teda neskoušela v té Zaře, protože jsem spěchala, takže jsem zvědala, jestli mi to vůbec bude, ale strašně se mi ty věci líbily, takže to by bylo všechno pro dnešní den a zítra mě čeká to, že vyrážím do Dánska, to je další, prosím vás, moje štace, Oden ze Dánsko, je to odsud vlakem asi 3 nebo 4 hodinky, takže zítra mi kolem 12. odsud jede vlak, takže já si myslím, že si půjdu dát asi tady nejspíš hotelovou snídaní zítra. A pak se prostě projdu na to nádraží, který mám sice kousek, ale jelikož je obrovský, tak bych tam ráda jako byla včas a když tak si dám třeba kafe tam nebo prostě uvidím, co zítra ještě stihnu, ale spíš si myslím, že už jakoby nic. Takže to všechno, co se týká asi Hamburku a já jdu balit a jdu se připravit na zítřejší přejezd. Já co vám chci ještě říct, já jsem tady včera v Lidlu sehnala tady konečně tuhle tu krupičku, protože známe samozřejmě ty pudinky z Lidlu. Ale všichni furt básně nebo těle z těch krupičkách, které prostě u nás stále nejsou. Takže já nadšená, že tady v Lidlu je maj, jsem si je koupila a včera jsem to koštovala a jako musím říct, že mi to normálně prostě mi to nechutná. Ta čokoláda vůbec a když už tak jako ta skořice mi přišla teda mnohem lepší, ale prostě mi to přišlo takový nějaký mdlý, takový nemoc, vlastně sladký, nevím. Zas tak nadšená jsem z toho teda upřímně nebyla, čekala jsem asi víc. Nebudu to vyhazovat, dám se když tak dneska ještě, ale spíš teda si dám tu skořici než tohle. Takže tam ještě takový update. Tak já už se vám hlásím z Dánska, z Odense, po 4 hodinách jízdy jsem tady. Jdu vám ukázat pokoj a rychle vyrážím ještě do centra, abych to tady dneska ještě celý prošla. A hrozně se těším, vypadá to tady naprosto nádherně, takže jsem hodně zvědavá. A bydlím hned v centru v novém hotelu Odeon a je naprosto nádherný, už jenom příchozí recepce je prostě boží. Tady mám takhle koupelnu, sprchu, tady takhle vejdu, tady mám věšáček, tady mám takovou minivarnou konvici, zrcadlo, když tam je vyprojená kole, výborně, televize, jak vidíte, tak tady mám asi pěší zónu, takže to bude docela zajímavý. Tady mám takhle postel, je to tady malinkatý pokojíček, ale úplně to stačí. Protože tady stejně většinou času vůbec nebudu. A tady mám takhle stoleček a noční stoleček a prostě takový zákoutičko. No je úplně nádherný ten hotel, jsem z toho nadšená. A jak říkám, já se jdu převlíct, protože to je trošku dneska chladnějc a jdu vyrazit do centra. The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you laugh to yourself. And I see you shine in every color, resting your head in my arms. You sing la la la.
vážení, já jsem se právě vrátila z města na hotel. Mám hotel Odeon, který je mimochodem naprosto nádherný. Šla jsem asi jenom 5 minut pěšky z nádraží. Já jsem vám sem dala nějaký záběr z toho města, protože jsem dneska ho prošla skoro v podstatě celý. Byla jsem prostě, jenom jsem tady chodila, v podstatě jsem nebyla ani na žádných jakoby významných místech, protože ten dům toho Christiana Andersena mám zabukovaný až na poslední den, že se tam půjdu podívat. Ale já vám říkám, že já jsem z toho města naprosto unešená. Já ani nevím, jestli přes ty záběry to na vás bude takhle působit, ale já tady jenom chodím a jenom si říkám, jak může být nějaký město takhle dokonalý, takhle čistý, estetický. Jsou tady prostě nádherné ulice, domečky, podniky, butiky s oblečením, zákoutí, lidi jsou tady milí, všechno je tady naprosto, naprosto nádherný a já vám to chci strašně doporučit, fakt, opravdu, já vám říkám, Odense je za mě, a to jsem byla i v Kodani, mnohem lepší, to tady naprosto nádherný, já jsem prostě naprosto unešená. No a já jsem dnešní den zakončila tady na takovým jako street food místě, kde jsem si dala falafel bowl, byla hrozně dobrá. A teď jsem tady byla i nakoupit nějaký věci v obchodě, protože zítra se chystám půjčit se tady kolo. Mám tady staženou aplikaci Donkey Republic a půjčím se tady kolo na 3 dny, protože tady všichni jezdí na kole, všichni všude. Takže zítra se chystám tady do, no prostě na nějaký místa, tam to vám samozřejmě všechno řeknu, všechno vám ukážu. Takže jsem si koupila nějaký věci, abych si připravila nějakou svačinu sebou, protože úplně nevím, jako jestli budu někde ve městě, nebo spíš někde v přírodě. Je to takový dost nejistý, takže jsem si byla takhle ještě nakoupit. A objevila jsem tady, mají tady Lidl, prosím vás, mají tady ty pudinky, co máme u nás, čokoláda, vanilka, tak tady mají. Karamelový. Samozřejmě jsem si ho koupila, to bych nebyla já, takže si ho dneska ještě dám. No a jinak prostě je to tady naprosto boží, já jsem fakt unešená, jako je to tady úplně, úplně úžasný. Takže toť takovej můj první den, no a zítra tady, jak říkám, si už půjčím kolo, další den mám taky v plánu výlet mimo město a potom vlastně tady končím v sobotu, tak to mám zabukovaný ten dům toho Hanse Christiana Andersena, chci se tady podívat po sekáčích, protože to jsou tady úplně úžasný, prej po obchodech a ještě tady projít to město poslední den, takže tak. No a já do tady třeba dojme, protože prostě opravdu je to za mě jedno veliké doporučení. Tak, krásný dobrý další den. Já teď budu vyrážet zrovna z hotelu a jdu tady do místní, tady mám nedoporučení, a jdu tady do místní pekárny, která se jmenuje Wendorf. A jdu si tam dát k snídani místní koláč, který se jmenuje Brunswigger. A je to koláč, který se peče jenom tady na ostrově, vlastně spíš vyloženě jenom tady v tomhle městě Odense, ale je to prý takový místní ostrovní koláč a třeba v Kodani se vůbec nedá sehnat, protože kamarádky známá, tak je z Odense, takže mi dala spoustu tipů jako místňák a právě tohle byl jeden z nich, takže určitě, jestli budete v Odense nebo tady na tomhle ostrově vlastně Finn, dánským, tak si musíte dát místní koláč Brunswigger, takže pro ten si teď jdu si dát kafe a jdu si půjčit kolo a vyrážím dneska na Egeskov, což je tady takovej nádherný hrad a potom cestou zpátky se stavím tady ve finské Landsby, já to říkám úplně blbě ty názvy, já se tam strašně omlouvám, ale je to tady takový místní skanzen. Takže to je plán na dnešní den, hlavně se těším strašně na to kolo. A no, jdeme na to, já vás zase v nějakých záběrech vezmu sebou, tak uvidíme, co nám dnešní den přinese. The day to
vás tady zdravím po celém dni, kdy jste viděli spoustu záběrů, ale já jsem vám k tomu ještě nic neřekla. Takže, vezmu to jenom zkráceně, protože většinu věcí vlastně najdete na mém Instagramu, takže jestli vás zajímá, co všechno se mi tady děje, tak určitě mě sledujte na Instagramu, jsem tam jako Mary Pracharová a tam v těch příspěvcích všechno objevíte. Nicméně, já jsem teda ráno započala v té pekárně, dala jsem si tady ten jejich místní koláč. Nesnědla jsem ho teda upřímně celý, protože byl dost sladký, jelikož ten povrch je nejspíš jenom máslo a cukr podle mě, takže jsem to ani nesnědla celý, ale byl teda moc dobrý, určitě to jako stojí za to ochutnat. No a potom jsem si půjčila auto, Potom jsem si půjčila kolo, stáhla jsem si aplikaci Donkey Republic a půjčila jsem si kolo a jela jsem, prosím vás, hodinu a půl, asi 30 kilometrů tady na hrad Egeskov. Jela jsem naprosto nádhernou krajinou, polema, byly tam všude krávy, koně, vlčí máky, nádherný stavení. U nějakých domů třeba byly i takový jako budky, že jste si tam mohli koupit třeba vajíčka nebo marmeládu, nechat jim tam peníze. Což jsem přesně říkala, že v Česku by rozhodně teda neprošlo, že by tam nejspíš nebyla ani ta budka, natož nějaký peníze za něco. Takže to mi přišlo strašně roztomilý. I jsem cestou třeba mávala na lidi, že na mě mávali, když tam seděli, a bylo to celý strašně nádherný. Fakt jsem měla krásný, nádherný místa, já jsem to ani netočila, protože jsem se prostě kochala na tom kole. No a dojela jsem na ten hrad, který je mimochodem naprosto pohádkovej. Vevnitř to mají nádherně udělaný, prostě já myslím si, že záběry mluví za všechno. Určitě, jestli tady budete, hrad Egeskov, rozhodně doporučuji, byl tady v tipech a já jsem strašně ráda, že jsem tam vyrazila. I prostě vevnitř všechny ty interiéry, mají to tam prostě úplně dokonale upravený a připravený pro návštěvníky a i to okolí prostě toho hradu je úplně boží. No a potom jsem si říkala, že jako naspátek, jelikož bylo dneska fakt vedro, už jako těch 30 káků fakt jako nedám. A našla jsem úplně spontánně, že vedle z vesnice, která byla asi 10 minut jenom na kole, jede vlak do Odense jenom asi půl hodinku. Takže jsem si koupila rychle vlak, přijela jsem tam na nádraží, nasedla jsem do vlaku, pán mi tam pomohl s kolem, protože jsem to nějakým způsobem moc nezvládala. A dojela jsem do Odense. No a tady v Odense jsem zase nasedla na kolo a jela jsem sem do místního skanzenu, který je taky opět naprosto nádherný. Já jsem tam chodila a připadala jsem si jak při natáčení filmu Babička nebo z Ladovských obrázků. Prostě totální vesnická idylka. Zase opět interiéry, všechno, měli to tam úplně dokonale připravený, udělaný. Prostě bylo to fakt nádherný, nádherný. Takže to jsem si prošla, protože tam zavírali už ve 4, tak abych to stihla. Takže tam jsem se prošla a potom jsem nasedla zase na kolo a jela jsem úplně prostě nádhernou takovou jako třídou, kde prostě jsou baráky. Jenomže tady ty baráky jsou tak nádherný, že prostě jenom jedete a úplně si říkáte, ježiš, to je nádherný, tady chci žít, tady chci bydlet. Prostě ty domy jsou úplně jeden vedle druhého naprosto dokonalý. Takže jsem jela opět dokonalým místem. Jo, ještě po cestě jsem potkala srnky, prosím vás, takže taky paráda. No a potom jsem přijela teda do centra, do Odense, dala jsem si kafe, řešila jsem tady nějakou práci, zítra mi vychází videoklip, takže jsem řešila hlavně i to. No a potom jsem se tady vydala do jednoho sekáče, který se jmenuje, Kanalje Vintage. Měla jsem ho na doporučení a pak jsem se tady tak jako brouzdala ještě v obchodem, protože tady mají spoustu obchodů, který u nás vůbec nemáme, takže jsem se tak jako dívala, kochala a pak jsem ještě došla do Reshop Edit, musím se podívat na účtenku. Jo, je to Reshopit, to jsem taky dostala doporučení a to je takový taky jako větší sekáč, takový prostě jako blešák a tam teda bohužel zavírali už v 7, takže jsem tam byla až do zavíračky a musím se tam ještě podívat, protože to bylo naprosto neuvěřitelné. Koupila jsem si tam spoustu věcí a nechala jsem tam v uvozovkách jakoby jenom 2000 korun, ale až vám ukážu, co jsem si koupila, tak to nepochopíte. Takže sekáče určitě opět, když budete v Dánsku celkově, tak sekáče tady jsou úplně na jiný úrovni než v Česku. Takže jsem takhle ještě brouzdala městem. No a teď jsem přišla a jsem úplně totálně vyřízená, jdu si dát sprchu a jdu střebat všechny zážitky a jak říkám, určitě se mi podívejte na Instagram, protože tam je všechno sepsané, všechny typy a tak. No a teď už vám jenom ukážu teda, co jsem si koupila a ozvu se vám zase zítra. Tak a v tom kanálu Vintage jsem prosím vás objevila
takovouhle nádhernou, strašně zajímavou buničku. Já jsem se totiž říkala, já jsem se zapřistahala, že tady budu kupovat jenom věci, které prostě vím, že u nás jako neseženu. Ta bunda vyšla asi na nějakých 1300 korun a přijde mi, že je prostě naprosto unikátní, speciální. Nikdo takovou, doufám, v Česku nemá. No a pak se přesunu na ten sekáč. Jednu věc jsem tam koupila Barče, takže já nevím, jestli jí stihnu tu věc dát dřív, než vyjde tenhle vlog. A ona se na vlogy dívá, takže vám to ukazovat nebudu. Ale mám tady jednu takovou věc pro Barču. Potom jsem tam pořídila takovýhle nádherný svetr. Jo, říká se si svetry ne, Mary, ale on se jako ještě v letě bude podle mě hodit. Takže svetr. Potom jsem tam pořídila... A to všechno teda, co teď vám ukazuju, stálo dohromady 2000 korun, plus ještě i ten dárek pro tu Barču. Pak takovouhle černou košili tady s tímhle dírkováním, to se teď hrozně nosí a má zase takový větší rukávy. Takže mám černou košilu. Potom, to jsem tam nemohla prostě nechat. Tommy jeans, takovýhle kroplý růžový tričko, který má na zádech ještě takovýhle nápis. Potom jsem tam koupila... takovýhle krásný, jako háčkovaný šaty, které mají takhle delší rukávy, takový zajímavý. To háčkování se taky teď hrozně nosí a přijde mi to na léto, úplně nádherný, roztomilý. Mají prostě krásnou, ještě tu výšivku, jestli vidíte, takhle tam mají takový jako kytičky, no jsou prostě úplně boží. No a poslední věc, kterou jsem tam pořídila, tak jsou tyhle oranžové šaty. Já jsem strašně scháněla oranžové šaty, mají zase takový větší nabíraný rukávy a vypadají teda takhle. No a to mě celý stálo 2000 korun. Jsem totálně nadšená a to jsem tam fakt jako nestihla všechno. Ještě tam měly nádherný doplňky domů. To vám prostě hrozně doporučuju, až sem někdy pojedete. Musíte sem jet prostě. Tak sem zajít, protože já jsem s toma úplně takhle pav. No a to by bylo teda všechno. Tak krásný dobrý další den. Dneska tady mám poslední celý den a teďkon jsem vstala. Vyrážím si nabrat něco k snídani a jedu zase na kolo a vyrážím do městečka Kerteminde. Takže jdeme na to. Vážení, já vás zdravím tady zpátky z Odenze. Jsem totálně spálená. Dobrý den. Opravdu mě nenapadlo, protože než jsem sem jela, tak mě hlásilo, že tady nebude zas tak jako nádherně, ale dneska tady je asi 400 stupňů a já jsem se prostě nenamazala, takže myslím si, že večer budu plakat, ale nedá se nic dělat. Nicméně, já jsem teda dojela, vzala jsem si to kolo, zase jsem si půjčila tady to Dunkey Republic a dojela jsem do Kerteminde. Jela jsem teda sice podél silnice, ale zase jsem jela hrozně hezký místa. A Kerteminde je krásný přístavní městečko. A dneska, jak bylo krásně a jak je pátek, tak se tam sjíždělo hodně lidí.
různě tam jezdili na lodičkách, je tam velký přístav právě s loděma, lidi se tam koupali na pláži, protože to vlastně už u moře a bylo to prostě úplně takový dovolenkový, fakt jsem si připravila prostě jak u moře, takže jsem i chvíli seděla u vody a bylo to úplně nádherný, nazbírala jsem nějaký mušle, podél vlastně té pláže je taková promenáda, kde byly takový malý domečky, dala jsem si kafe tam v takový krásný kavárně, pak jsem si tam koupila ve špáru něco k jídlu, vlastně dala jsem si to tam venku na lavičce. Potom jsem tam procházela ty uličky zase s těma nádhernýma baráčkama, butiky místní, ukážu vám hned, co jsem tam pořídila. A potom jsem si tam teda koupila autobus a ani ne za necelou hodinku jsem byla i s kolem zase zpátky tady v Odense, kde jsem teda teď. No a já jsem se šla refreshnout trošku na pokoj, protože jsem lehce spocená, ale musím teda říct, že to městečko opravdu to stálo za to, bylo to zase strašně nádherný, vyšlo mi počasí a hrozně jsem si to tam užila, bylo to strašně fajn, takový prostě dovolenkový. No a já teďkonc se jdu teda refreshnout a vyrážím tady do Odense si dát někam kafe, posedět, protože dneska vydávám videoklip, takže potřebuji k tomu ještě připravit spoustu věcí, takže jdu i trošku popracovat a tak se to zase projít ve svém milovaném městečku. No a teď vám ještě jenom ukážu teda v rychlosti, co jsem pořídila. A jsou to jedny šaty pro mamku, protože jsem s ní právě to komunikovala na dálku, jaký by se jí líbily. A vybrala si takovýhle zelený, takový dlouhý, úplně prostě volný, nádherný šaty, které jsou ze strašně příjemného materiálu, takže myslím si, že na léto bude maminka krásná. No a pro sebe jsem si tam vybrala taky šaty, protože jsem si říkala, že prostě chci si tady kupovat v buticích, hlavně který u nás nemáme, což je přesně tohle. To je to nějaká značka Love and Divine a jsou takhle teda taky ze strašně příjemného takového volného materiálu. Jsou takovýhle prostě barevný, dlouhý, strašně zajímavě barevný právě, což mě strašně baví, takže mám velkou radost. No a já už se s váma pro dnešek rozloučím a mířím tady zase si užít městečko. Tak já vás moc zdravím ještě z Dánska, mám tady dneska poslední den. Teď jsem tady zavírala kufry a říkám vám, že klečela jsem na něm. Ano, klečela a zapotila jsem se u toho tak, že bych si mohla dát podle mě rovnou další sprchu. Strašný. Ale mám všechno zabalený. A dneska teda mě čeká poslední den. Já tady teďkom se půjdu vycheckoutovat na hotelu a já jedu vlastně večer až v nějakých 18.40 vlakem. A mám na dnešek rezervovaný dům Hanse Christiana Andersena a chtěla bych se ještě podívat tady do galerie Brands. No a pak chci tady tak jako procházet tím městečkem a ještě se tak naposled rozloučit, protože fakt mi Odense hrozně přirostlo k srdci, takže chci dneska zůstat převážně tady v centru. No a čeká mě teda docela náročná cesta domů, protože vlastně nebudu vůbec spát, jedu v 7 večer. První přestup, prosím vás, na první přestup mám 14 minut, takže jestli bude mít ten vlak zpoždění, nebo jestli to tam nenajdu, tak jsem prostě prdeli. Myslím si, že je to, že jedu odsud do Hamburku, z Hamburku jedu do Hanovru, z Hanovru do Berlína a z Berlína do Prahy. A v Praze dneska je sobota, já odsud vyrážím v 7 večer a měla bych být v neděli v 11:30 dopoledne v Praze. Tak jsem na to hodně zvědavá. I wanna be with you, I wanna be with you. We can't let this slip away, you know that I want you to stay. Cause I wanna be with you, I wanna be with you. Don't run away, we can't let this go to waste. I don't want nobody else. Don't let this go to waste. Tak já než ještě vyrazím do domu Hanse Christiana Andersena, tak jsem se tady byla stavit v té Brands galerii. A je to úplně úžasný, ještě jsem tady objevila, že u toho je tady taková jako creative space a tam normálně teď sedějí lidi, ježiš, tady mám, pardon, přes to ještě telefon, tam normálně sedějí lidi, můžete tam vzít vázu nebo cokoliv a jsou tam barvy a prostě si zaplatíte takhle jako kurz kreativní a můžete si tam pomalovat vázu nebo cokoliv. Mají tam takhle na stolečcích prostě štětce a barvy a je to tady celý úplně jako nádherný, jsem z toho úplně tady nadšená. Zase jsem tady objevila místo, které jsem tady za celý ty dny vůbec jako neobjevila. A je to tam celý hrozně hezký, takový je tam jako takový vnitroblok, tak, kde je krásná kavárna. Podle mě se tam pořádá občas i koncerty, je tam takový malý pódium a u toho je právě tady to Brands muzeum.
Takže já jsem úplně nadšená a teď teda mířím do toho domu toho Hanse Christiana Andersena. Tam vám ukážu ještě pár záběrů. Tak já jsem naprosto nadšená i z toho muzea, protože to bylo strašně krásně udělané. Já jsem dostala sluchátka a vlastně vždycky jste mohli stát tam u každý nějaký ty sochy nebo nějaký ty zastávky a když jste tam stáli chvíli, tak vám začalo do těch sluchátek právě mluvit něco o tom, o Andersenově, o jeho pohádkách. Bylo to strašně nádherně udělané to muzeum moderně. A teď jsem tady dostala takhle mapu, k tomu dostanete. A chodím tady na zemi, jsou normálně stopy, jakože Hanse Christiana Andersena. A chodíte tady po jeho nějakých místech, teď jsem byla v domě, kde se narodil. Pak tady mířím i do domu, kde vlastně žil, protože tam se jenom narodil, ale nežil tam vůbec. A prostě tady chodíte takhle tím městem podle těch jeho stop, které jsou tady na zemi a je to úplně nádherně přehledně udělaný, takže já jsem totálně nadšená. A myslím si, že to byl strašně super nápad, jsem rozhodně takhle poslední den, že si ještě tady projdu to město celý vlastně v podstatě tady podle té mapy a budu objevovat zase další místa podle mě. Tak tady bydl Andersen, prosím vás. Tady bydlel. Jakož jsem nevěděla, jestli to zvládnu ukončit, protože vím, že to bude asi hektický ten odjezd a všechno, tak to radši ukončuju už tady, ještě když jsem teda na hotelu, ale teď už na hotelu nejsem, když tady bych měla ukončovat ten vlog, ale to nevadí. Každopádně doufám, že vás ten vlog bavil, určitě moc doporučuju. Solo trip je to boží, doporučuji Dánsko i Hamburg, všechny ty města prostě za mě stály za to. Fakt jsem si to strašně užila, ale Dánsko je prostě největší láska. Já vám říkám, že jsem se do té země totálně zamilovala a je to prostě moje totální srdcovka. Takže moc doporučuju a určitě mi dejte vědět, jestli vy sami třeba se chystáte na nějaký takovýhle solo trip, nebo jestli jsem vás třeba namotivovala k tomuto zkusit, tak mi určitě dejte vědět do komentářů. Dejte like, dejte mi odběr, sledujte mě na mém Instagramu a já se moc budu těšit u dalšího videa. Mějte se moc krásně. Ahoj!